panenka, ano, jasný, to je ono, ano. To je panenka, super, výborně, nakonečně. Pojď, drž. Super, to je panenka, drží ho, výborně. Pojď, drž. To je super, baba. Šíkula. Super. Ty jsi panenka. To je panenka. Drž. To je panenka. Šikovná. Tam, no? Co? Tam. Jo. To je baba, drží. Výborně. Super. To je panenka.